Takže já už to asi nechám na něm a půjdu si vždycky sednout. To bude lepší. Já vás vítám na přednášce, která se jmenuje teda kde hledat bod zlomu v dějinách křesťanství. Možná, že jste četli jaký tu anotaci, která tam nás snaží vystihnout o sobě tady k té přednášce. Přednášce mělo jít o takovýto téma, který v zásadě si myslím, že každýho křesťana, každýho věřícího musí nějak trápit nebo musí zaměstnávat a musí se s ní vyrovnávat, co se stalo v dějinách a kde je ten moment, kdy to křesťanství přestane plnit tu roli ve společnosti, kterou plnilo dříve, kdy najednou, aspoň jak se to z toho časového odstupu jeví, když se díváme na tu středověku nebo pozdně starověkou společnost, kde všichni ti lidé patří ke křesťanství a to křesťanství nějakým způsobem tu společnost vede a vráží tam do toho takové ty modernizační impulzy a inovuje a je takový kreativní a nějakým způsobem dynamizuje vývoj té společnosti a přizpůsobuje si nebo ji přetváří vlastně zeměř. Co se stane, kdy se to stane, kdy najednou to křesťanství tuhletu schopnost ztratí a ta společnost a stát a ty elity se začnou koukat někam jinam a začnou to křesťanství opouštět a postupně se začnou vůči němu vymezovat a to křesťanství se stává tak, jako je to dneska, vlastně takovou marginalizovanou nebo menšinovou složkou té společnosti, byť třeba v některých evropských zemích, no dneska už vlastně jenom v Polsku, to furt ještě vypadá v Měškově jako ryze křesťanská země, ale většina těch velkých, takových těch masových církví, jako byly třeba před 100 lety ještě Irsko nebo Španělsko, nebo ta francouzský mluvící část Kanady a podobně, tak tam všude se to už taky vlastně rozpadlo. A kde hledat ten kořen, nebo co se v těch dějinách stalo, že se to změnilo. To je samozřejmě velký téma pro církevní historii, hledat tuhletu, ten moment, co se stalo. Samozřejmě z toho můžeme z toho vyjít různým způsobem. Můžeme říct, že prostě lidi jsou zkažený a ten ďábel tady působí a prostě ty lidi teda jako odpadly od víry. A s tím se toho moc, už to pak moc nenecháte, že jo? To vám nedává moc nějaký prostor s tím něco udělat a hlavně je otázka, jestli to je skutečně pravda, protože on působil samozřejmě i předtím, lidi nebyli o nic lepší ani v tom středověku, ani v tom starověku a přesto to nějakým způsobem vypadalo jinak. Takže pokud teda bereme vážně to, že nám přijde dostali ten dar rozumu a přemýšlení a můžeme teda ty otázky nějak zkoumat a můžeme si klást otázky a hledat na ně odpovědi, tak je dobré si položit teda otázku, co byly ty důvody, které vedly, že v tom pozdním starověku a středověku církev a křesťanství hrajou tu velkou roli, kterou mají a proč teda, řekněme, v posledních několika staletích v Evropě nebo na západě aspoň už křesťanství tuhletu roli nemá. Když jsem byl v Jilemnici na přednášce, tak tam jeden pan farář neustále vracel takovou otázku, už se chtěl něco zeptat a furt začínal tu svoji otázku, církev vždycky dohání ten vlak vývoje. A já jsem nenechal tu otázku někdy odpovědět, tak říkám, ne, to není pravda. A on zase začal, no a vždycky církev nějak jako dohání ten, ne, to není pravda. A on furt takhle jsme se chvilku jako hádali. Protože to je perspektiva, to je právě ta perspektiva, kterou máme my na základě zkušenosti, kterou máme za posledních 200, ale já myslím, že se vám pokusím prokázat, že to je delší tradice. To je jako by ta naše perspektiva, ale po většinu dějin křesťanství to bylo obráceně, to znamená, že křesťanství a církev byla naopak ta síla, která ten vlak řídila, která ho dokonce přitápila pod
pod kotlem a která naopak tu společnost vedla. My v církevních dějinách můžeme najít zhruba, samozřejmě to se tu nedá se to nějak přesně vymezit, ale najdeme tam zhruba takových 7 velkých paradigmatických změn. To je pojem změna paradigmatu, který vymyslel americký historik Kuhn v 60. letech, aby když vysvětloval, že pokrok ve vědě se nevyvíjí nějak jakoby lineárně, furt stejně, ale probíhá v takových skocích, kdy najednou jakoby se ta věda výrazně posune a ten diskurs a ta úroveň je úplně jiná. První věc, kterou teda je potřeba říct k tomu našemu tématu, je, že církev je dějinný útvar, že není nějaký monolit ze skály, že není imunní vůči dějinám, ale naopak je naplno ponořená v dějinách. Je to historický útvar, který má svůj začátek a má svůj konec. Církev nebude na věčnosti, protože na věčnosti nebude potřeba. A má svoji historickou funkci, kterou má plnit, a to je zprostředkování spásy a hlásání evangelie. Ale protože právě žije v dějinách, tak musí na ty dějiny reagovat. Musí se jakoby adaptovat na ty proměny, kterým dochází ve společnosti. A ten zásadní rozdíl byl, že ty první paradigmatické proměny jakoby zvládla a dokázala se na ně adaptovat, dokázala zareagovat na ty výzvy, které přinesla ta změněná historická epocha dobře, pružně a rychle. Zatímco později tuhletu schopnost ztrácí. A proč? Toto bych si tady chtěl během tý přednášky pokusit vysvětlit. Když se teda podíváme na těch 7 paradigmatických zásadních změn, tak první zásadní změna, a je to právě dobře se dívat do těch dějin, protože třeba spoustu křesťanů má určitý jakoby úzkost, když vidí, že se v církvi něco mění, že papež třeba něco změní, jsou křesťané, kteří třeba neskousli tu změnu liturgie a tak podobně, protože to přece vždycky nějak takhle bylo. Ale když se studuje, když právě studujete dějiny, tak objevíte tu pestrost těch různých modelů, pestrost těch různých liturgií, teologií, pastoračních strategií, forem zbožnosti, forem spirituality a tak dále, která je mnohem širší a hlubší a ty změny jsou mnohem větší, než se nám zdá. A je to právě podmíněno tím, že církev reaguje na ty proměny. První, jenom takhle nestručně, ty první základní paradigmatické změny. První naprosto zásadní je, když se křesťanství opustí takový ten rámec té aramejsko-židovské sekty, ve kterém se vlastně jakoby zrodí. A rozhodne se, že se otevře té helénské, řecké a římské kultuře, a myšlení a vlastně první zásadní změna, která byla tak daleko sáhlá, že proti tomu jsou všechny naše diskuze o změnách církve dneska naprosto komický, bylo, když opustili teda ten rámec toho židokřesťanství, ve kterém původně to křesťanství fungovalo, včetně dodržování těch možíšovských zákonů, kdy museli ti Pavlovci a ti Janovci museli probojovávat zrušení těch předpisů. A otevření vlastně přeložení křesťanství do pojmu, který byla schopný přijmout ta helenská společnost té doby. A díky tomu se křesťanství mohlo rozvinout a mohlo oslovit všechny ty lidi na celém území té římské říše a mohlo se k ním vlastně dostat. Kdyby neudělali ty elity církve v té době, to ten první zásadní krok, kdyby to teda vybojovali nebo kdyby to dopadlo obráceně, že by teda zvítězili ti, kteří říkali, ne, my to prostě musíme držet s tou opřískou a se vším tím, jakoby tím aparátem toho židokřesťanství. Aby se křesťanství nikdy nestalo tím světovým náboženstvím a nikdy by nemohlo oslovit tolik lidí, jako to dokázalo. Doklad máte jednoduchý, my máme i ty základní křesťanské texty, to znamená texty nového zákona, jsou řečtiny. To už je prostě první. My ani vlastně těm původním starším aramejským formám křesťanství se dostáváme jen skrze takový poměrně složitý studium. Můžeme se k němu propracovávat, ale historicky na pevnějších podkladech stojíme už právě v té epoše, teda když už to křesťanství je přeložený
do té řecké kultury a do toho římského myšlenkového světa. Potom druhý další zásadní paradigmatický zlom, pak je tady ještě se vrátím, pak je o tom taková ta velká diskuze. Na začátku 20. století přijdou právě takový ti liberální protestantští teologové s tou koncepcí, že ta helenizace toho křesťanství, Adolf Harnack a další, že ta helenizace křesťanství je to špatně a že my musíme vlastně očistit od těch nánosů ty řecké kultury a vrátit se k tomu původnímu jádru. Ale to je iluze, prostě není možný a církev tím, že je ponořená v těch dějinách a musí na ně reagovat, tak se musí rozvíjet a musí se adaptovat na ty nové podmínky. Pak máte nějakých 300 let, nebo 200 teda, od té helenizace, kdy křesťanství funguje jako náboženství, který je potlačovaný státem. A ten druhý velký paradigmatický zlom je nastává mezi lety 313 a 370, kdy je křesťanství nejdřív legalizováno a potom se stává státním náboženstvím Římské říše. To je zase další obrovská změna. Pokud jde o mentalitu křesťanů, pokud jde o způsob, jakým církev funguje, jak žije, jak se sama identifikuje, jak se sama sebe vnímá, chápe, jakým způsobem může fungovat v té společnosti. Takže zatímco třeba před rokem 313 nebo 380, chcete-li, je postoj křesťanů ke státu spíš neutrální až odmítavý. Jo, stát je ten krvelační antikrist, který jde po těch křesťanech a snaží se je teda vlastně usmrtit a zničit. Tak od té doby, co se křesťanství stane roku 380 státním náboženstvím, tak najednou se křesťané už nebojí používat ten stát pro to, aby mohli šířit křesťanství a třeba i proto, aby mohli potlačovat ty různý hereze, anebo třeba i proto, aby mohli přinutit lidi k víře, protože se to zdůvodní tím, že spása duše je víc než individuální svoboda a tudíž je možný teda takhle jednat a použiju k tomu, že ten citát z toho podobenského o hostině z 15. kapitoly Lukášova evangelia, kde teda to končí, že jo, to podobenské hostině, kde ten král řekne, přinutíte je vejít, že jo, ještě zbývají volné místa, a on řekne těm služebníkům, přinutíte je vejít, a tím pádem si to chápe, teda, že církev si může pomoct. A to je úplně radikálně jiný postoj oproti tomu předchozímu. Ale zase nemůžeme říct, že by byla chyba, nebo že by bylo nějaké selhání církve tím, že přijala tu roli v té společnosti a přijala tu roli toho vůdčího náboženství, protože ona neměla na vybranou. A tím, že to přijala, jí to zase umožnilo vybudovat obrovský dílo, třeba charitativní dílo, zakládat prostě ty charitativní organizace, umožnilo jí to rozkvět té patristiky, že to je ta éra těch církevních otců, těch Ambrožů, Augustínů a Jeronýmů, umožnilo jí to ovlivnit zákony, že? Zrušit otroctví, zakázat gladiátorské hry, zrušit nějaký takový ten lidský předpis římský, že humanizovat tu společnost i díky tomu, že mohli ovlivnit to státní zákonodárství a tak dále. Takže to jakoby vždycky v těch dějinách je to něco za něco. Ale církev vlastně nemá na vybranou, nebo i to křesťanství nemá na vybranou, než přijmout jakoby, tu adaptaci a nějakým způsobem se s tím vyrovnat, co možná nejlépe ve světle evangelia na ty změněné historické podmínky zareagovat. Další velká paradigmatická změna je raný středověk. Raný středověk, kdy najednou ta antická civilizace se zhroutí, přijdou ty nový národy, Kelti, Germáni, Slovani a tak dále, a ti vůbec nejsou schopni to křesťanství nějakým způsobem přijmout v té podobě, jak bylo prožívané třeba za těch Ambrožů a Augustínů na tom přelomu toho 4. a 5. století, protože jejich myšlenkové struktury, jejich způsob myšlení, jejich způsob vnímání náboženství byl úplně jiný, byl mnohem takový primitivnější, byl mnohem takový jakoby rudimentárnější a nějaká taková třeba teorie o nejsvětější trojici nebo o dvojí přirozenosti v Kristu by musel připadat jako nějaký naprosto nesrozumitelný koncepty, které vůbec jakoby nebyly schopni přijmout. Proto v tom raném středověku
se jakoby přizpůsobí církev myšlenkovým strukturám těch lidí a rozvine se pro ně, a teď zase, když říkám církev, já se to dopouštím trošku takového jakoby anachronismu a takového jakoby nepřesného myšlení, protože my se to často představujeme v těch dějinách, že církev jsou nějaký mimozemštěni nebo nějaký výsadkáři, nějaký jakoby dokonalý křesťani, který vědí, o čem to křesťanství je, a teď jsou vsazeni jakoby do té kultury a nějakým způsobem tam působí. Ale ty biskupové, ti teologové, ti kněží a ti laici, kteří nějakým způsobem utváří to křesťanství v té konkrétní době, jsou lidi své doby. Oni jsou zcela ponořeni vlastně do té mentality, do předsudků, stereotypů, do barbarství doby, do které se narodí. Tak jako my jsme ponořeni do předsudků, stereotypů a barbarství naší doby a jednou za 200 let nebo 100 let, teda pokud bude tomhle světu, tak dlouhá doba ještě daná, tak uvidíte, jak budou psát o nás, že lidi na začátku 20. století byli hrozný primitivové, že neviděli tyhle ty věci, které jsou přece tak naprosto očividný a nebyli schopni se s nimi vyrovnat. Tak jako my třeba na machrovaně mluvíme o lidech ve středověku nebo ve starověku. Teď, co vlastně teda oni udělali třeba v tom raném středověku s tím křesťanstvím bylo, když ten pojem Boha byl pro ně příliš abstraktní, tak se vytvořil kult svědců. Svědci, kteří jsou pro ně, pro toho člověka třeba to srozumitelnější. Tak jako se středověký člověk nedostane k té vrchnosti, ale musí se obrátit nějakého toho rychtáře a ten rychtář přednese tu jeho supliku té vrchnosti, tak zrovna tak ten středověký člověk má toho svědce, to je člověk jako já, že tomu nějakým způsobem rozumím, a ten mi toho Pána Boha nějak jakoby vyřídí. To samá je vlastně ten koncept bohoslužby a koncept jakoby liturgie vůbec. Kněz je ten, který jakoby jménem lidu pomocí nějaký jakoby rituálu, který jsou pro mě víceméně nesrozumitelný, protože se ještě dneska používá, že při tom čarování, ten pokus, to je vlastně výňatek z těch slov, které kněz používal při proměňování Boges corpus meum, že to je mé tělo. Tak jako to, prostě pro mě to bylo jakoby nějaký magický rituál, který ten kněz provede a my se budeme mít dobře, že ten Bůh nám jakoby bude přát. Ale protože i ten koncept, abstraktní koncept toho světce byl pro toho středověkého člověka příliš jakoby vzdálený, tak přichází ta úcta k těm ostatkům. Že? Ten ostatek je prostě, když mám toho kost, tu lepku toho světce, že? Tak na to si aspoň můžu šáhnout. Že? Tam mám tu jistotu, že nějakým způsobem ten Bůh je blízko a že s ním můžu komunikovat. Nebo lidi v raném středověku potřebovali, protože to byla civilizace, kde 90% lidí pracovalo v zemědělství a byla závislá vlastně na těch silách, které je měly pod kontrolou, tak pro ně církev vytváří, že všechny ty možné rituály, chození do polí, že žehnání polím, zvonění proti mrakům a podobně, protože by to lidi potřebovali, aby jakoby ta církev saturovala tyhle ty nezbytnosti, které měly. Ale postupně, tak jak jakoby narůstá míra bohatství v té společnosti, jak ta společnost jakoby civilizačně zvedá, tak znova se jakoby to křesťanství vrací postupně, až vytváří v tom středověku tu úžasnou syntézu mezi křesťanství a středověkou kulturou, mezi těmi národními kulturami těch jednotlivých národů, a to je další vlastně takový paradigmatický zlom, je vytvoření toho křesťanského křesťanství, řekněme, nebo toho křesťanského světa ve 13. století. To je doba těch velkých syntéz, gotických katedrál, kdy ta společnost nějakým způsobem se snaží uspořádat podle těch křesťanských ideálů. Teď, co? Tohleto je furt ještě, nebo pořád se pohybujeme v době, kdy můžu říct, a klidně tady o tom pak můžeme diskutovat, a myslím si, že se to dá jakoby prokázat a argumentovat, kdy je to církev a je to křesťanství, které tu společnost civilizuje, který ji humanizuje a který ji někam jakoby posouvá. Ty křesťané přicházejí s těmi tématy, které tu společnost posouvají jakoby k té větší vyspělosti, které jakoby vedou, rozhodují, kam se bude umírat. Je tam obrovský prostor pro takovou svobodnou vnitřní diskuzi. Ta diskuze je racionální, rozvíjí se ta společnost ve všech segmentech, samozřejmě se všema krizovýma různýma prvkama, ale ty se daří překonávat.
o tom, jak ta středověká společnost byla ve skutečnosti nesmírně pružná, svobodná a adaptabilní, svědčí to, že se dokázala vyrovnat s takovou ránou, jako byla velká morová epidemie v letech 1347 až 1350, kdy vlastně třetina všech obyvatel v Evropě zemřela. To je něco, co my si nedokážeme ani představit. Tady si vzpomeňte na tu paniku vždycky, když se objeví něco směšného typu nemoc šílených krav nebo ptačí chřipka. Už se to pomalu hroutí, že jo, ta naše civilizace. A ta středověká společnost dokázala zvládnout. A to středověké křesťanství, třeba na tenhle šok, s tou morovou epidemií dokázalo zareagovat tím, že vytvořilo takovou tu kulturu, jak se vlastně připravit na dobrou smrt, která je ale ve skutečnosti velmi sofistikovaným konceptem, jak prožít dobrý život. Tím jasně, že člověk každý den pamatuje na to, že jednou musí zemřít, tak mu to připomíná, že nemá promarhat životy své dny, ale že je má prožít plodně. To není nějaký jakoby kult smrti, něco morbidního, ale naopak je to sofistikovaná, racionální, chytrá filozofie života, která těm lidem pomáhá se vyrovnat s těmi nejistotami, které byly mnohem větší, než si my dneska dokážeme představit v tom našem světě, že řekněme toho relativního dostatku a bezpečí. No a tato společnost je zároveň schopná vysoký sebereflexe. Tady nás trošku klave ten jazyk, který my už dneska nerozumíme, a který nás svádí k tomu, aby jsme se na tu společnost dívali nějak jakoby kriticky a pohrdavě. A to je to neustálé volání po reformě, kdy se od vrcholního středověku a pozdního středověku se neustále opakuje takový to volání, aby se reformovala církev v hlavě i údev, že se to říká jakoby, jo, v té špice. Jo. Je tam taková tvrdá, nekompromisní kritika těch nositelů, těch úřadů a podobně. Ale to není proto, že by ta společnost byla nějakým jakoby špatným morálním stavem nebo horším než dneska. To je naopak vyjádření těch vysokých ambicí, která ta kultura měla. A ty vysoké laťky, kterou si stavila, protože to už jsme v době, kdy existují překlady Bible do národních jazyků od 14. století, kdy už ty měšťané taky čtou vlastně tu Bibli a chtějí vlastně realizovat ten evangelní ideál. A když to porovnávají s tím stavem, v jakým na církev vyračeným pochopitelně je ví, že to silně zaostává těm ideálem a proto to volání po té reformě a snaha nějakým způsobem se s tím vypořádat a zlepšit. A když navíc volají po reformě církve, tak se tím ve středověku myslí reforma společnosti. To se netýká jenom nějaký církevní organizace, protože všichni ti lidé ve středověku tvoří zároveň, patří zároveň do církve, patří zároveň do té společnosti a patří zároveň teda tvoří ten stát, že on, ty občany toho státu. Co se teda až doteď tvrdím, a klidně se pak o tom můžeme pobavit, i pohádat, že až do téhle doby je teda církev ne tou lokomotivou, která tu společnost stáhne civilizačně, jakoby výše a dál, ale zároveň jakoby tu lokomotivu řídí a tu společnost jakoby tu společnost vede. Co se, mně se tam je líbí třeba ve středověku taková ta dynamická pluralita autorit, jako je můj složitý pojem, ale mám tím na mysli, že tam máte celou řadu institucí, které spolu zápasí o to, kdo bude mít hlavní slovo. Ale právě, že jich je několik, tak tím to vytváří takovou tu pestrost, tu dynamiku té středověké společnosti. Máte tam na jedné straně papeže, který teda se staví na ty krále a císaře, aspoň teoreticky, a chce prosadit tu svoji kontrolu nad tím středověkým křesťanstvem. Ale zároveň tam máte ty císaře a krále francouzský, který samozřejmě si hned najedou nějaký církevní intelektuály, když máte peníze, tak si vždycky najdete intelektuály, kteří sformulují myšlenky, které potřebujete, který okamžitě napíšou, že ne, papež není jakoby ten hlavní odpovědný za spásu poddaných, za spásu francouzských poddaných, jsem odpovědný hlavně já, jako francouzský král. A hned se najdou ty Vilémové z Ohenu a podobně, nebo Marsilius Porovi, který to napíše pro císaře a takhle to je schopné sformulovat. Pak tam máte ty různý biskupy, arcibiskupy, opaty, ale máte tam třeba i ty neformální autority v podobě
nevím, nějakého takového Bernarda Sklerbu, nebo Kateřiny Sienský, no, Brigity Švédský, což jsou lidi, kteří vlastně nemají nějaký úřad, nemají žádnou funkci, ale jejich taková ta charismatická autorita v té společnosti je v podstatě větší třeba než papež. Když Kateřina Sienská byla schopná ve 14. století přinutit, aby se papežové přestěhovali z Avignonu do zpátky do Říma, aniž by měla nějaký úřad, že jo, nebo k dispozici nějaký blesk nebo něco, že jo, kdyby to jenom jakoby tou mocí jakoby svý osobnosti a tím charizmatem. Univerzity, na to jsem málem zapomněl, že jo, univerzity ve středověku obrovský jakoby důležitý střediska, který v podstatě vykonávají i funkci toho řádního magisteria církve. To nedělali papežové ani žádný kongregace, které neexistovaly v této době. Ale když někdo potřeboval mít jakoby stanovisku k církve v nějaké otázce, tak to adresoval ten dotaz na univerzitu a z univerzity mu odepsali, nebo tam to vlastně se o tom poradili, pohádali a sformulovali tu odpověď. Papežové ty do toho vstupovali pouze, když ty univerzity se nějakým svou hádalo a už to přerůstalo jakoby určitou mes a bylo to něco jakoby důležitýho. Máte na to hezký vtípek nebo takovou aluzi v tom filmu Jméno růže od Umberta Eka, kde jak se ptá ten a co, že jo, toho Viléma z Baskervillu, jestli se ho ptá doopravdy, a už se on nerozumí ty otázky, protože vždycky, když se na něco zeptáte, tak už máte tu odpověď dopředu sformulovanou, že? Už znáte tu odpověď dopředu. A on na to odpoví, kdybych měl odpověď na všechno, tak bych učil teologii v Paříži. Protože pařížská univerzita byla poslední instance, kam se všichni odvolávali a oni vlastně vynášeli to definitivní stanovisko, měli teda na všechno odpověď, teologové v Paříži. V 16. století takhle to vlastně nějak jakoby plyne a vyvíjí se to až do 16. století. A v 16. století, jak víte všichni, dojde k dalšímu zásadnímu paradigmatickému osudovému zlomu křesťanství, a to je reformace. 1517, 31. října 1517, teda Martin Luther, jo, no, dnes se nevíc, to úplně přibyl, dneska už tak zpochybně těch svých 95 tezí k odpustkům, což bylo naprosto běžný způsob, jak se vyvolala univerzitní disputace, když se ty témata sformulovaly. Nic vlastně mimořádného, ale díky řadě prvků, jako je knihtisk a tak dále, se rozjede teda proces, který končí tím, že se křesťanství do téhle doby vlastně jednotný, to je taky vlastně dost unikátní, ta jednota v té pluralitě, že máte ty jednotlivé národní kultury, ale ty univerzity tam se učí latinsky, není je možný prostě běžně měnit, že ty univerzity během studia v rámci jednoho semestru, protože ať jste studovali v Paříži, nebo ve Vídni, nebo v Bologni, nebo v Cambridge, všude jste se učili latinsky a tak dále, to je velká výhoda pro tu komunikaci a byla celá řada dalších integračních prvků. Tak najednou teda dojde k tomu, že se ta původní jednota západního křesťanství rozpadne. Vede to teda k tomu, že se západní křesťanství rozdělí na takový dva velký bloky, to znamená na tu katolickou část Evropy, která je to spíš takový ten jejich Evropy, a potom na tu nekatolickou část Evropy, která se ale vnitřně zase rozdrolí na celou síť vlastně různých konfesí a církví, které se navzájem tak jakoby zrovna moc nemusí, to byť Zwingliáni, Luteráni, Kalvíni a tak dále. A teď ten samotný problém, nebo ta moje teze, kterou bych tady chtěl prezentovat, není to, že ten problém je to rozdělení křesťanství jako takový, ale problém je ten způsob, jakým se s tím ty křesťané vyrovnají, naše strana, jakoby bez rozdílu. A ten si myslím, že to je ten bod zlomu, to je to zásadní osudový selhání křesťanských elit 16. století, za který křesťanství do dneška platí a ze kterého se ještě jakoby nepodařilo překonat. Když se podíváte zase jakoby do dějin církve, tak tam máte neustále různý souboje, zápasy o charakter církve.
Už na stránkách Nového zákona máte právě, jak jsem říkal na začátku, máte ten zápas mezi těmi Pavlovci a mezi těmi židokřesťany o to, jestli teda bude platit obřízka ty další předpisy nebo ne. Máte tam ty Janovce, máte tam jakoby ty další křesťanské skupiny. Každá z nich je přesvědčená, že ona rozumí tomu křesťanství nejlíp a nejlíp ho jakoby realizuje a že ty ostatní se mýlí. Ale v Novém zákoně máte taky klíč, jakým způsobem se mají tyhle ty konflikty řešit. A máte ho v pátý pokračování horský řeči, v pátý kapitole Matoušova evangelia, kde právě zastánce, že autor Matoušova evangelia byl zastánce toho, že církev má teda být věrná ty židokřesťanské tradici. A píše tam, to je takový ten záhadný výrok, kdokoliv změní jedno jediné písmeno, jedno jediné jota, jednu jedinou čárku v těch příkazech Mojžíšovských, ten bude, to všichni vědí, co následuje. No. Ten bude Boží království nejmenší. To je způsob, jakým se ten spor, jakým se tyhle zápasy a spory v církvi mají řešit. To znamená, jakoby jsem přesvědčený, že moje vnímání, moje percepce křesťanství je lepší, je nadřazená, je ta správná, že já jsem pochopil, o co Ježíšovi šlo nejlépe a snažím se to realizovat co nejlépe. Ale respektuju vaši formu jakoby žití evangelia a vaše chápání evangelia, ale myslím si, že budete Božím království nejmenší. To je jakoby fér, to je křesťanský a tak to má být. Ale když se podíváte, co dělali křesťany v 16. století, tak to vypadá úplně jinak. Není tam, když to křesťanství chcete žít jinak než já, tak říkají, tak jste prostě, jste hnusní heretici, jste antikristi a budete smažit v pekle, říkají katolíci. A ti protestanti říkají, jste hnusní vymadlaní papeženci, nemá cenu se s váma vůbec bavit, prostě jste úplně mimo, vůbec nic nepochopili z toho křesťanství a jediné, co s váma rád dělat, je vás zabít. A to ještě služba, protože se aspoň dostanete do pekla a nebudete tady zatěžovat tu země kvůli svou ubohou existenci a tak dále. To, pro co se vlastně ty křesťané rozhodli v té dynamice toho konfliktu mezi tím protestantismem a mezi tím katolicismem, bylo, že vlastně odbourali nebo postupně zničili to, čemu se říká v historii jakoby ta třetí strana. To znamená takový ty umírněný humanistický intelektuály a církevní představitele, kteří se hodně odkazují jakoby k tomu Erasmovi, Rotterdamu a dalším a byli na obou stranách. Ale tím, jak se vlastně vsadilo na to silové řešení toho konfliktu, tak a to můžete pozorovat i v politice, že tak jakoby postupně nabydou na síle ti, kteří to chtějí řešit jakoby silově, ty radikálové, kteří chtějí to násilí. A první věc, kterou ty radikálové udělají, je, že zničejí ty umírnění. Dřív, než se pustí do těch nepřátel, tak nejdřív zničejí ty umírnění do vlastních řadách. Proto vznikne v roce 1542, se obnoví římská inkvizice a v jejich vězení nekončí žádní protestanti, protože na ty protestanty už oni nedošáhli. Ale končí tam právě umírnění katolíci, včetně kardinálů, jako potřeba kardinál Moroné a další. Kardinál Reginald Poole, který o pouhý jediný hlas se nestal papežem krátce předtím, tak tomu unik jenom úplně náhodou, ale málem ho taky zavřeli do sklepení inkvizice v Andělském hradu a tak dále. A vsadil se na tu jednoznačnou konfrontaci. Teď si k tomu připočtěte si knih tisk. A to, že Luther byl geniální propagandista a demagog, který vlastně nastartoval takovou tu tvrdou, nenávistnou polemiku a díky tomu, že byl ten knih tisk, tak ho možný tisknout ty karikatury, pamflety a tak dále. A křesťanství vlastně na obou stranách začíná se transformovat, začíná se jakoby daleko sáhle transformovat. A ty změny zasáhnou prakticky všechno. Teď, když se podíváme jakoby na ty jednotlivé změny paradigmatické před tím dějinách, tak oni jsou, je to pořád jakoby křesťanství, ale jeho prožívání je hodně jiný. Takový řekněme, nějaký saský křesťan 9. století, kdyby se setkal s Jeronýmem, tak by asi by jako nějakým způsobem by se rozuměli, ale úplně asi ne moc, no teda. Jakože že pořád teda uctívají toho stejného Boha, stejného Krista, ale ty důrazy v jejich spiritualitě, nebo to, co je pro ně jakoby z toho křesťanství nosný, bylo něco jiného.
prostě by to křesťanství prožívali hodně jinak. To samé můžeme vzít nějaký jakoby ty jiný jakoby z těch jiných historických epoch. No. Když se teda podívejme se teďka, co na některé ty segmenty života církve, který to zásadně mění. První zkušenost je teda, nebo první taková daň, kterou musí zaplatit všechny církve bez rozdílu, je zúžení té původní katolicity církve. My to často jakoby v katolickém prostředí vnímáme dost naivně a špatně, že teda jsou tady nějaký dějiny církve, od toho se v 16. století udělali ty protestanti, ale my si toho zásadně nějak nevšímáme a jedeme dál stejně. Ale to vůbec není pravda. Ta odstředivá síla toho konfliktu zásadně jakoby mění vývoj křesťanství, i pokud jde o tu katolickou církev. A paradoxně, od téhle doby se začne používat ten pojem katolická církev, protože do té doby to není potřeba, jenom jedna západní latinská církev. A začínáme používat pojem katolická církev ve chvíli, kdy ta církev ve společnosti od velkou část své katolicity přichází. A to proto, že ta nová identita církve se začíná budovat na vymezení nebo ve vymezení vůči těm protestantům. Když teda protestanti zruší jakoby to svátostné kněžství, tak na to katolici zareagují tím, že na to položí o to větší důraz. Když protestanti potrhnou význam Bible a četli Bible v národních jazycích, tak to v katolické církvi zakážeme. Když oni zpochybní svátosti, tak my naopak zase ty svátosti jakoby zdůrazníme. Ta nově tvořená katolicita v té potridentské éře se do značné míry deformuje tím, že se neustále vymezuje vůči tomu protestantismu. A tím se ta původní šíře toho katolicismu jakoby zúžuje a to samozřejmě není bez vlivu na to křesťanství. Tohle to se podařilo jakž takž napravit, nebo s velkým úspěchem, tak abych se opravil, s velkým úspěchem se tahle jednostrannost toho vymezení katolicismu v tom protiprotestantským, řekněme, to už jsou dva zápory za sebou, že protiprotestantským vymezení, tak to se podařilo značně napravit díky druhému vatikánskému koncilu, který jakoby se zbavil tohoto pavlovského reflexu, že co protestanti, fuj to nechcem, dám něco úplně na druhou stranu. Tak tohle se podařilo hodně jakoby změnit na druhý vatikánský koncil. Teď, takže i ta katolicita jakoby je zúžená. Po reformaci zhruba od těch 30. 40. let začíná období teda řekněme i náboženských válek a vyloženě mocenský, často i vojenský konfrontace mezi těmi církvemi, mezi protestanty a katolíky a mezi jednotlivými protestantskými konfesemi. A poprvé v Evropě se v důsledku tohohle objeví v průběhu 16. století fenomén ateismu, protože lidé, kteří vlastně pozorují ten vývoj politický, a hlavně chování těch církevních elit, tak si všimnou toho, že jsou to právě teologové a církevní představitelé, kteří se chovají nesmírně militantně a chtějí tlačit ten konflikt do toho konečného rozhodnutí, do toho vítězství. Zatímco jsou to většinou právníci a politici, kteří jsou schopni těch kompromisů a kteří nechtějí válčit za každou cenu. A zareagují na to teda různými způsoby. Jedním z nich je, že se objeví fenomén ateismu, protože si lidé řeknou, jestliže teda náboženství působí tohle, působí teda tu nenávist, to rozdělení a ty nelítostné války, že ty náboženské války jsou podobně jako občanské války nesmírně krutý, že jo, bezohledný, vedený jako s takovým tím fanatismem, tak si řeknou, než teda něco takového, než aby to náboženství působilo tohle, tak radši žádný náboženství. A poprvé se v průběhu 16. století objeví v evropských dějinách fenomén ateismu. O tom jsou studie právě francouzského historika Luciena Lefebvre, ale ty nemá nic společného s tím slavným Lefebvrem, a to patří k té slavné francouzské škole a nám.
Pak tam jsou, pak další fenomén, který se objeví v 16. století, je idea nadkonfesijního nebo bezkonfesijního křesťanství. Tedy taková to hnutí, který znáte, Bůh ano, církev ne. Jakoby křesťanství je dobrý, ale ty církve ty ho prostě jakoby kazej, s tím jako my věc nechceme jít společný. Další zkušenost je, že ti politici si uvědomí, že náboženství je příliš důležitá věc, že to nemůže být teda ponecháno v rukou církví a je představitelů, a stát si vlastně to náboženství vezme pod svoje ochranné křídla. A to probíhá jak v té protestantské oblasti, tak v těch katolických oblastech. A má to samozřejmě další zásadní dopady. Tím, jak se ty státy identifikují s těmi jednotlivými církvemi a konfesemi, tak vlastně to křesťanství se do značné míry redukuje a transformuje na takovou militantní státní ideologii. Už to není jakoby taková ta živá, kreativní, inovativní síla společnosti, ale stává se z toho státní role. Ideologií rakouské monarchie je katolicismus, ideologií Saska je luteranismus, Švédska luteranismus, Anglie anglikánský. A křesťanství se teda stává vlastně takovou militantní státní ideologií se všemi důsledky, které to nese. Tím, jak jsou ty jednotlivé církve v té neustálé konfrontaci s těma ostatníma církvema, tak to samozřejmě silně umrtvuje mě tu vnitřní diskuzi. Když vyvedete ideovou válku s nějakým nepřítelem, tak samozřejmě to není dobrá doba na nějaký experimenty, na hledání nových cest, protože jakákoliv nová myšlenka se jeví jako nějaký protestantský výpor v katolickém prostředí nebo nějaký katolický nesmysl v protestantském prostředí. Takže ta obrovská kreativita a svoboda, kterou najdeme třeba na těch středověkých univerzitách, v tom prostě studiu křesťanství končí, protože na ní nekončí úplně živá, trošku jakoby vyostřuju, ale strašně se jakoby zužuje. Církve se dostanou všude pod tvrdou státní kontrolu. Zatímco vrcholem středověku se podaří díky emancipačním úsilí církve dosáhnout, že církve mají velkou autonomii vnitřní a jsou partnerem toho státu, tak od 16. století se církve dostávají zcela do područí státu. A to ne v protestantských zemích, kde vzniknou státní církve, jejichž hlavou je panovník, ale dokonce i v katolickém prostředí, kde papež musí ty dynastie... Pardon, já už to zkusím, já mám zítra školu. Tak vám to zítra dobře opadne. Tak vlastně ty odmění ty Habsburky, že odmění ty Bourbony, odmění ty jednotlivé katolické dynastie tím, že vlastně ty pravomoce nad těmi místními církvemi předají. Prostě jim jakoby odevzdají. Takže Habsburci tady potom řídí ty místní církve velmi natěsno. To my zase to vnímáme se tou naší jakoby tou perspektivou, kdy máme za to, že ten papež tam jakoby je nějaká důležitá figura, pokud je o ty místní církve, tak to třeba i v 17. 18. století vůbec nebylo. Ty biskupové se mnohem víc báli toho císaře, toho rakouského císaře, který konec konců jmenoval, který rozhodoval, kdo se tím biskupem stane. Zatímco papež byl ta vzdálená postava někde v Římě, která nás v zásadě moc nezajímá a od který jenom se čekal ten dopis, že teda potvrzují to jmenování, který dělá rakouský císař. Takže ten těsný dohled nad těmi církvemi, který má samozřejmě i další dopad, a to je, že ty církve ztratily takovou tu kriticky prorockou funkci té společnosti. To, co v tom středověku vlastně mohli udělat, to znamená, že měli to nezávislé postavení, že mohli toho panovníka zostra kritizovat, že ho mohli třeba jakoby exkomunikovat, když dělal nějaký lumpárny, nebo prostě mohli jakoby skorigovat tu státní moc, tak to už nemůžou dělat. Protože panovník je hlava církve a kdyby náhodou teda papež dělal nějaký potíže do těm Bourbonu nebo tak, tak oni by řekli, hele, moc ty jako nevyskakujte, nebo přestoupíme, že jo, k tomu luteránskému kalvinismu a budeme si dělat, co chceme, jo, takže jako klídek. Tohle ta kritická, prorocká funkce taky vlastně mizí. Univerzity se z takových těch živých, samostatných center myšlení stávají v podstatě místa, kde se formuje, jakoby ideologicky formuje to duchovenstvo, a který naopak dohlíží na takový to rigidní naplňování
křesťanství v té konkrétní konfesi. Krásně to vidět na dominantních náboženských literárních žánrech po 16. století. Zatímco v té starší době máte celou takovou tu pestrost, že máte tam životy Ježíše, životy svatých, mystické spisy a tak dále. Od 16. století dominují hlavně tři žánry, které do té doby vlastně neexistovaly, nebo je velmi, velmi v takových jakoby zárodečných formách. A to je apologie. Vlastně jakoby obhajoba vlastní konfese, vlastní církve proti námitkám těch ostatních. Pak jsou to různé vlastně útoky, že jo, takový ty rozklady a taky na ty ostatní církve, polemiky. A potom žánr, který rozvinul Luther a teprve v závěsu za ním se přidali katolíci, který přesně vyjadřuje jakoby proměny toho novověkého křesťanství, a to je žánr, se kterým se každý křesťan během své výchovy seznámí, tu více či méně. Katechismus. Katechismus je přesně jakoby výrazný transformace. Protože co je katechismus? Katechismus je redukce toho bohatství a ty hloubky, ty evangelijní zvěsti na jednoduchý systém pouček a otázek, který vy se naučíte naspaměť, a to je on. To je jakoby, křesťanství se jenom stává jako tím ideologickým systémem, který vy se naučíte naspaměť, co nebo nerozumíte. A to jakoby je, to tam jde, jakoby, naučit se nějaký systém pouček. To je, samozřejmě, že to je užitečná pomůcka a má to svoje místo, ale způsob, jakým se vlastně na to klade potom důraz, jaký místo to vlastně zabírá v tom životě toho novověkého křesťanství, tak to vede samozřejmě k určitému sploštění. Ke snaze jakoby nějak formovat, až jakoby deformovat tu původní postrost a hloubku křesťanského života předtím. Ono to není náhoda, že 16. století je taky poslední doba, velká doba mystiky, křesťanské mystiky, která potom samozřejmě pokračuje dál, ale už to zdaleka není v takovém tom zase rozsahu a pestrosti, jako byla ve středověku. A ještě i v tom 16. století to vlastně dobíhá v zemích, které nejsou zasaženy tou reformací a kde to neřešili. To je Španělsko, že jo, a tyhle ty oblasti. Tyhle změny taky vedou dlouhodobě k tomu, že se naruší vztah vědy a náboženství. Když se podíváte zase do toho středověku, tak se věda pěstuje na prvním místě, v klášterech, potom na univerzitách, a nedochází tam v podstatě ke konfliktu. A to proto, že celá moderní věda i technologie se rozvinou na západě, protože křesťanství přichází s tím konceptem, že za stvořeným světem je ten logos, že je ta racionální mysl Boha, takže my můžeme, to není nějaký chaos fenoménu, ale že zatím je nějaká struktura, nějaký systém zákonů, přírodních zákonů, které my můžeme racionálně poznávat, že to je objektivně existující svět, který má svoji racionalitu, kterou my můžeme odkrývat. To je založený na tom křesťanským přístupu ke světě a ke stvoření a k realitě. A až do 16. století jsou ty konflikty minimální. Vzpomeňte na Alberta Velikého a další postavy, Hildegardu a tak dále. A tím, že se vlastně prosadí takovýto rigidní zúžený chápání křesťanství, tak se zúží prostor i pro to vědecké bádání. Prvním vlastně takovým velkým konfliktem, na který narazíme, je teda konflikt okolo Galilea a okolo té heliocentrické a geocentrické soustavy, který je přesně výrazem těch proměn, které nastávají v novověkém křesťanství, a k tomu by určitě nedošlo, kdyby teda nebyla ta atmosféra po reformaci tak, jak byla nastavena. Ten konflikt je vlastně jednoduchý, že probíhá ve dvou krocích v roce 1616 a 1633, a ten konflikt teda spočívá v tom, že ta teorie, ta heliocentrická teorie,
pro kterou v této době ještě nejsou teda žádný empirický důkazy, je to jenom teorie, akorát ty propočty těch pohybů těch nebeských těles vycházejí líp, když se teda počítá s tím heliocentrismem. Tak vlastně ty církevní úřady na to nastoupily a zakážou to ze strachu z domino efektu, s tím, že když teda se řekne, že se Bible mýlí, pokud jde o ty výpovědi o tom, že nikoli v země, ale slunce je ve středu vesmíru, tak se tím vlastně znevěrhodní celá Bible. A ten konflikt je úplně zbytečný a předtím by k němu nemohlo dojít, protože jak na to upozorňuje nejen sám Galileo, ale spousta dalších intelektuálů katolických v té době, přece je jasný, že Bible není učebnice přírodní vědy. A že Bible nás poučuje, říká Galileo, o tom, jak se člověk dostane do nebe. To je ten náboženský obsah periodity. Nikoliv o pohybu nebeských těles. To není jakoby smyslem toho svatopisce a toho autora. A Foscarini, provinciál karmelitánů v Itálii, tak ten říká, nedělejte tyhle rozhodnutí v roce 1916, protože to je prostě vědecká otázka, kterou si musí vědci vydiskutovat mezi sebou a církev do toho nemá mocensky zasahovat. A místo toho teda kardinál Bellarmine zakáže jeho knihy, dá jeho knihy na index a Galileo potom odsoudí, že v rámci toho procesu, teda velmi mírnému trestu domácího vězení a modlitbě 7 kajících žalmů týdně, což si myslím, že se dá docela přežít, ale i dojde tam jakoby k tomu symbolickému narušení toho vztahu, ke kterému došlo kvůli tomu, že církev ztrácí takovou tu původní pružnost myšlenkovou a schopnost nějak jakoby reagovat na ty nové podněty. Kdyby, řekněme, tu vůdčí roli západních křesťanství měli nadále lidi, jako byl Erasmus Rotterdamský a tahle ta škola myšlení, tak ty by jasně dokázali určit, že tohle je otázka, která neohrožuje víru, která ji nějak jakoby neproblematizuje, která není nebezpečná, dokázali by promíst ty rozlišení. Oni to dokázali i tak, ale bylo jich málo a byli převálcovaní zase těma radikálama. No a poslední věc, kterou teda ještě zmíním, než rozpoutáme nějakou divokou diskuzi, tak je právě postoj ke změně. Církev si odnesla, teď se bavíme o katolické církvi, církev si vlastně odnesla z té zkušenosti reformace, která pro ně je samozřejmě traumatická, protože ona ztratila půl Evropy nebo třetinu Evropy, tak si vlastně z toho odnesla určitou nechuť k dějinám a odnesla se z toho strach ze změny. Jakoby najednou se začne v té církvi budovat a implantovat taková ta mentalita, každá změna je horší. Když prostě se objeví něco nového, bacha na to, kdo ví, jak to zase dopadne. Prostě držme si to, co máme, hajme ten status quo ve společnosti a buďme rádi, že jsme rádi. A je to krásně patrný na vztahu ke slově moderní. Máte ve 14. století se objeví nová škola spirituality, jako je Louis Brock, jako je Tomáš Kempenský a další, kteří se říkají devocio moderna. Jedno z center bylo tady taky v Čechách, Roudnický Augustiniáni ve 14. století a tak dále. Jmenuje se to devocio moderna, tedy moderní zbožnost. A to moderní má v tom 14. století naprosto pozitivní konotaci. Myslí se tím, že to je prostě nějaká nová, super nová škola, jakoby něco, co je skvělý, že se objevilo, co nějak prohlubuje ten náš smysl pro křesťanství. Zatímco od reformace, a pak se to ještě mnohem víc prohloubí, ta mentalita po francouzské revoluci, moderní v církvi se stává prakticky nadávkou. Že? Když je něco moderní, tak to je nějaký podezřelý, že? Jako na to si musíme dát bacha, co jim jde těm lidem. Že? A tak jo, ta zásadní změna, ty strachu ze změny, strachu z nějaký inovace, strachu z dějin, je tam takový ten myšlenkový zkrat, který je naprosto nekřesťanský. Kdo nic nedělá, nic neskazí. A ty dějiny nám nepřejou, tak my ty dějiny budeme ignorovat. Budeme se tvářit, že neexistují. Právě kardinál Bellarmine, který jako šel potom Galileovi a šel potom Foscarinem a dalším,
ten přichází právě s tím konceptem, že církev je dokonalá společnost. A že se nemůže vyvíjet, protože je dokonalá, ale zároveň se nesmí vyvíjet. A nějaký takový ty větroplachové intelektuálský, který chtějí něco v té církvi jako měnit, nebo jakoby chtějí dělat takovou tu pravidelnou revizi, co je teda jakoby přežilý, co je jakoby naopak dobrý, co je potřeba rozvíjet, kde je potřeba na to nějak jinak, na ty si musíme dávat bacha. To může dopadnout taky špatně. S tím máme špatné zkušenosti z té reformace a z těch dalších. Jakoby. Pak ta francouzská revoluce to samozřejmě dorazí, že, tu mentalitu. A vede úplně k zablokování toho vztahu k dějinám a k ignorování toho historického rozměru církve, dějinného rozměru církve. Tak jako, ale nejlepší způsob, jak se vlastně vyřadit z dějin, jak nemoci ovlivnit ty dějiny, je tím, že budete ignorovat. Když prostě ty dějiny neberete vážně, tak je ani nemůžete určovat. A teď v tomto momentu opravdu jako by ty elity, řekněme ty státní a společenské elity, které do téhle doby to křesťanství berou vážně, inspirují se jim a používají křesťanské myšlenky k tomu, aby tu společnost jakoby dál proměňovali ve jménu těch hodnot, tak se začíná ohlížet jinde. A přicházejí ti osvícenci, kteří třeba berou jakoby ty křesťanské myšlenky, ale musí je prosazovat paradoxně proti církvi. Proti církvi, která je vnímána jako nějakou změnu statu quo, a dochází k tomu paradoxu, že teda společenské síly, které dál prosazují v evropských dějinách třeba nějaké myšlenky vzatý z křesťanství, jako je třeba rovnost, že rovnost před zákonem, nebo genderová rovnost, anebo svoboda náboženství, tak to musí prosazovat proti zavedeným církvím, který to chápou jako ohrožení svého postavení, který hájí status quo, a křesťanské myšlenky se musí prosazovat proti církvi, proti církevním elitám. A vede to vlastně k tomu, že církev teda ztrácí ten vliv jakoby na vývoj společnosti a dokonce začíná být vnímána už v tom 18. století a ještě víc potom v 19. a 20. století jako překážka vývoje společenského, jako nějaká síla z minulosti, která vlastně už nemá ty společnosti co dát, protože jenom hájí nějaký status quo a nikoho už vlastně nezajímá. A teprve v tomto momentě začíná teda fungovat to, co říká pan farář z Jablonce, že teda církev dohání ten vlak, že jakoby spěchá za tím vlakem a nějakým způsobem reaguje opožděně, nedostatečně na ty proměny v té společnosti. Ale spíš na ně reaguje tak, že když jakoby zasprintuje a vidí konec, že jo, tak on už je zase nějakou další zatáčkou a ten rozdíl se nějak jakoby moc neskracuje. Takovým grandiozním pokusem tohleto změnit, to paradigma, takový to protihistorický, protivní paradigma je druhý vatikánský koncil. Ale druhý vatikánský koncil, který se jakoby vypořádává s tou modernou, to udělá ve chvíli, kdy ta moderna skončí a už začíná vlastně zase ta postmoderna. Takže ty výzvy zase už jsou jakoby postaveny nějak jinak a ty očekávání, které byly do druhého vatikánského koncilu vložené, se nemohly v podstatě jakoby díky tomu naplnit. Ale nebýt toho, že tak by ty škody byly ještě mnohem horší a to zpoždění by bylo ještě jakoby fatálnější. To už by opravdu církev byla v nějaké ty pozici těch Amishů nebo Memonitů, někde v té Americe, jak jezdí kočárama, nemají knoflíky, protože to je hnusný moderní vynález, používají nějaké ty cvočky, které jsou vyzkoušený a hraniční. Tak, tam si to stačí, ne? Tak teď rozpoutáme tu divokou diskusi.